No, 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 no. A ah, výborně. Zaplať pámbu, máme další. Máme vykořeněnou do dalšího kacířskou sektu z Anglie a doufejme, že to postupně budu eliminovat. Taky bych si mohl vytvořit vlastně požadavek na Korziku. Protože Francie má Korziku, tak si ji můžeme aspoň obsadit. Španělsko je můj kamaja, takže do toho zatím nějak nebudu, nebo nepůjdu. Co by mi mohl udělat papež? Čeho mám nedostatek? Prestiže zvýšit? Aby mi padala postupně? Nebo méně než teď, ale... Vydání ediktů... Misionářskou sílu, no. Já nevím, ale jo, budem proti protestantům, pojďme do nich. Latinská kavalérie. Latinská Karole kavalérie, no, tak... OK. Dostal jsem i kavalérie. No je to možný? Vymím rajtéři na latinskou kavalérie a budu moct stavět čtyřkový ty hradby, si. Jo. Tak zatím to nechám, uvidíme, zda budu chtít, nebo zda budu muset stavit hradby. No a s tím Skotskem to vypadá hodně špatně, protože já asi do něj půjdu. Jako, sorry, Skotí, ale jako vy jste mi zabrali hned celou Anglii. A nic moc toho nemáte. Já vás, do vás asi půjdu. Zruším. Jo, tady, už mi to je zbytečný. Anglie se přesídlila do Karibiku. Ale zatím moje Kanada tady postupně obsazuje další provincie, mě krade. Tady, jo, tady ještě nemůžu poslat, jak to, že ne? No, nedá se to kolonizovat, jo, ještě. Ale jsem, jo. Tady nemám nějaký transport, že? Transportní lodičku. Postavíme transportní lodičky, jo, nemůžu stavit transportní lodičky. Americe může postavit tady, vyrobím mi dvě kogy, nebo brigy. Tady asi zruším alianci, jako Skotí, nepotřebuju vás a tady si obsadím pár provincií. A pošlu vás potom do rytě, jako budu mít celý, tyjo, potom když si představím, že budu mít tohle celý, hoho. OK. Já si mám i Royal, já už si mám královský sňatek. Royal marriage, ale to je jedno. Tak, tady zrušíme. Zrušili jsme. Alianci, já vyrobím ještě třetí, tak prosím. Stejně budu potom vojáky. Počkat, proč je vyrábím, když mám tady. O, to je jedno. Budu jich mít víc. Disciplíny nebo modifikátor pozemních sil. A to hodím na tu disciplínu. Aby jsme jich měli přece jenom víc. Co papeži, co mi teda dáš? Roční prestiž? Nebo diplomatická reputace? Kolik je tomu papeži let? Že bych možná si vzal svého papeže? 49, no to je mladý papež. Zrychlíme to. Tady mám jednu slabší armádu. Kolik vlastně můžu mít armé? Jo, ještě teď 10. Regimentů. Uděláme tuhle evropskou...
nebo francouzskou armádu u hranic silnější. Ano, vím, chodí ta. Zaplať pámu, vydělávám. Success, výborně, kolonizovat. Co bych tady... Jo, to je do anglického toho. Kanálu, ale já bych potřeboval něco v tom Bordeaux. A vím, že se to tak nevyslovuje, a to je jedno. Navolní ty... potřeby. To postavme. Aspoň se mi zvýší bohatství v tom uzlu konkrétně. Já to posílám tady do Šampaň. Tak to jo, to je jedno. Tak, máme další armádu. A že bych konečně začal na ty Rakušany tlačit. S Bavorskem Kolín. Má 15, no. Já mám teprve 14. To není moc dobrý. A za chvilku budu mít požadavek na to, abych mi mohl vyhlásit válku. Mantua. No tak, nevím teda, zda mi udělám problémy. Mantua. Tak, tady máme ještě ty transporty. A jdeme Londýn, brát, pěkně, sláva. Je mi tady umíraj. Jsem si toho nevšiml, pojďte do Paříže. Tam budete v bezpečí. Buď podpořím kleriky, anebo podpořím filozofy. Ale já spíš tu technologii beru, takže radši ztratím teda stabilitu, kterou si hned boostnu. Opět. A budu... mít technologii o něco levnější, no ale nevím, zase mi to vyplatí. A to už je jedno. Tak jo. Tady můžu hodit generála. Tak. Přesuneme se ke Korzice a za chvilku jim vyhlásíme válku. No samozřejmě. Toho kolonistu vlastně budu potřebovat zase poslat dál. Tady mám i ty. Jo, tady mám i toho průzkumníka, dobře. Tak jděte někam sem, zkuste se probojovat, abych tady mohl kolonizovat, ještě bez nějakých potřeb loďstva, aby jsem se tam mohl dostat. Vy neděláte nic? Já vím, že... Co děláte u Jarovále, abyste... Tak to posilujte u Jarova, pojďte. Čumíte tam a já akorát tratím. Jo, já můžu, už jsem se lekl, že půjde na jejich stranu. Taktéž i... Španělsko. Mantua, to mi je úplně jedno. Můžu povolat spojence, že by Milánci schramstlo Mantu. Uvidíme. Uvidíme, jak mi to půjde. Tady budu mít 2 minus, tutově, ale... Dobře. Dostal jsem po hubě, to mi bylo jasný, že to nedobí. Jenom... Spár. On tam může taky, jo!
Hm? Jak mám po armádě? OK, to je malý fail. Trochu větší fail. A já budu muset vyrobit další ty, no. Kolik jich ještě můžu? Ještě jednu, jo, jenom. To je do toho budu mydlit celou věčnost. Zkuste jim pomoct. To asi stejně nestihnu, ale... Teď mě zničí. Prr. Dobrý, kašlete na to. Ne, vlastně nemusí, já se můžu tady... Jasně, já se můžu vylodit tady u... na Sardíny, jo. What the f... Marko tady stává... Pěkně za už a další ten. Výborně, tady pošlu kolonistu. A už, ano, už se mi to trochu... Ne, dobrý, tady v tom. V tom tusaku. Ne, Taudous. Tadusas. Tadousac. Pošlete tam kolonistu a je... A je to. Ano. Nejdřív se vylodíme, nashromáždíme sílu, nebudem si teď zbytečně důvěřovat, nebo nebudem se nějak... Tohle se kacířu nebudu tolovat, kacíře, zatím ne. Jmenuji generála, doufám, že ti to bude líp, když ty si pěkně na nic. Tady máme zbytek. A vylodíme se, to jsem... Dostat na prdel od Korsičanů, no, je to zajímavý. Ale s tím jsem měl počítat, no. Já jsem si, že to dám. I s těma dvěma mínus, že tam nebude mít, že tam bude mít tak tři regimenty, ne tolik. Můžu to asi nacpat do obchodu, ale já to nechám do těch lepších lodí, budu mít rané fregaty, tak to do nich nechám nacpat, no. Ta technologie tady je k ničemu, protože ten safe je z minulý verze. Ale obsadím tady takhle potom Anglii a Irsko a budu rád. Ty vlastně tady technologie má každý západní. Nebo ne? Ne. Tak je to tady, jo, tak je to tady ještě udělaný. Wow, tak to ztratím radši tu diplomatickou reputaci. Mě ztratit 400, to opravdu nechci. BTF, vy bojete taky s nikým. Ne, vy bojete s Krymem. Tak. A to už je, řekněme, relativní armáda, která by... Která 100% dokáže tuhletu armádu rozprášit. I když mám minus 3. A mám horší technologii. To... Já mám horší technologii? Jo, já mám vlastně tu jenom... Ano, o něco. No to si děláte srandu! To ne! To už není vtipný! Pojďte! Ježiš, už jenom plácněte, doď cvaky. Já to pak prohraju. No je to možný. No je to možný asi. To se mě jenom zdá snad. OK.
Já vím, až budete psát do popisku, jaký jsem idiot, ale já se snažím. Wow, ne, on... Umír... Teď kdybych chtěl, tak mi to zničí. To není možný. Teď musím dosadit lepšího generála. O, něco je, no, lepší. Jo, dobrý, to jsem potlačil, vzpouru v kolonii, ale... Tady si musíme na chvilku probrat. Musíme si říct taktiku, jasnou taktiku. A potom na ně můžeme vyrazit, ne? Kolik jich tady je? Kolik bych tady mělo být těch regimentů? Mama, no tak vyrobím třeba ještě... pár tý kavalérie, vím, že se ta kavalérie... při šoku, ale to je jedno. Tak, půjdem do... Kolik tady je? 5, no. Snad to udoláme. To mi teda nevzbudilo, jsem chtěl vést válku... válku se Skotskem a jak tak vidím, asi bych to neměl dělat. Protože opravdu... ani ne... A, výborně. Kolonii máme, soběstačnou. A už to zase má francouzská ta, Kanada. Tak sem pošlem kolonistu. Posily doufám už jsou opět na cestě, i když jenom 3 regimenty, ale stejně. Jsem měl asi... Ježiš, já jsem idiot. No tak mi to až docvaklo, já jsem místo toho, abych ty... No. No jo, no. Já se stydím. Já se opravdu stydím za to, co teď tady předvádím. Tady mám 2 kogy? Co tam dělají? Asi se mi tam poslal, tak tím líp. Jo, roste to dál. Ten vliv u papeže. Tak, tak pořádně, soustřeď mi a půjdem do toho znova. Je, ještě si jdu pro koně. No je to možný? Jo. A nemá děla. Nemá žádný děla. A dokážu mi totálně vymazat. Tak. To už je... To už je trojnásobná přesila, co mám. Ale mám lepšího generála, teda o trošičku, no, ale... I to by mělo pomoct. Pojďte, kucí, pojďte do toho, to dáte. A je to tam. Dokázal se porazit Korziku, jo. Tak to je hrozný, tak to je hrozný. Kolonisti kolonizují, co by měl jiného dělat, že? Jdeme dokonce i pevnost, jo, to je její hlavní město. Poč. Jo, už jsem se zrozil, že nějak jdou na ně útočit. Tady můžu vypnout ty pevnosti, se stejně k ničemu, nikam útočit nebude, ale...
Já chci korzíku. Dejte mi korzíku. Jo, tady si vybudu teda skryté cíle a budu si brát něco ze Skotska, protože Skotsko mi nic jako ničím moc nepomáhá. Zatím Češi. Wow. Češi jedou. Tak s nima vylepšíme vztahy. Jo, radši budu mít. Teď nevím, co jsem dostal. Mhm. Další nový úzel. Oh, obchodní ten. Obchodní síla. Globální. Nebo světová. Nuže? Už to konečně padne? To zrychlím. Sláva! Oh, tak musím vystartovat, nejdřív mi půjdem pomoct. Já tam nemůžu? Jo, on mi blokuje. No, výborně. Tak, teď budeme rád, teď už nebudem zbabile čiat na ostrově, ale bude to pozemní bitva. Bez nějakých velkých pahorků, i když ono asi, budu mít stejně minus jeden. Budu mít minus jeden. Ta jedno, to dáme. Teda měli bysme. Minus dva. Brabant. Oni se asi řežete s Rakouskem nebo co? Skotsku. Ne, to je Holand. Holandsko. Nebo Holand. Ale asi spíš by to mělo být Holandsko, no. Nechtěj. Mantuo. Já povolám spojence. No dobrý, zničil jsem jim armádu, se jim to oplatil. A vylodím se někde tady. Dáte mi military axis. Yeah. Dali. Excellent, výborně. Ho. Musím okamžitě na to odpovědět. Vylodění v Provence. A já tady musím zapnout pevnosti, protože on je schopný mě dobít a já nechci se dobývat na zpátek. To by bylo na dlouho. Kolik mám vůbec? 34. Armádní tradice. To není špatný, ale ta technologie dělá divy, no. Kolik má? Taky čtyřku. No! No, že bych na ní zaútočil. A, zdrhá. Ale oni... No, už dej pokoj. Já se nechci teď přitahovat. Chci prostě jenom tu Korziku. Mír, vole! Korzika je má. OK. No, když vidím Rakušany, tyjo, tady, tak mi to moc... optimismu nedodává, protože vidím, že mají docela dost hodně armády. Do Kentu se přeplujíme a... tady prostě má jenom... Ten má jenom 23 regimentů pěšáků, jo. To mi to dá tolerance. Aha. Jsem asi neměl dávat. Ten edikt. O, zase mi zvýšil tu, že? Sílu. Misionářskou. Jak to jde tady? Relativně dobře.
kolonizuji. Doufám teda, že to bude líp. Savojsko asi s někým válčí. To není Savojsko, to je Savojsko. Savojsko to je. S kým se řeže? Z Holand. Tak, mám tady 13 těch. Vyrobím tak, kolik jich můžu. A dvě děla. A ještě jedno. Vyrobím ještě jeden regiment. Tak, fláknu to sem. No a za chvilku teda půjdu do do Skotska. A budu rád, že budu rád, doufám, Minster, pokud... To asi nejste moc silný. A jo, jsou! Ty válčí s Brabantem. Nechci, abyste mi zapletli do vašich evropských třenic. Ale zkusím to, když tak to můžu odvolat, jo. Sňatek nebudu dávat, abych se nějak jako zbytečně, oni snad na to ani, jo, to arcibiskupství, takže to stejně nejde, zaplať pámbu, to jsem rád. Ideje teď nebudu dávat. Když tady jsem předčas, takže bych mohl do těch obchodních, ne, nemůžu dávat do obchodních, protože jsem... Vojenská administrativa, jo. Budu moc chodit rychle. Moc jim na to nacvaknu. To není špatný. Ale já to teda příliš nedělám. Že bych to klikal, ať chodí rychleji. Ale to je jedno. Na ty Rakušáky. Oni jsou jenom s Krétou. A s těma, s Bavorskem. To bych mohl využít. Jo, tady se mi vyrábí ještě díla, já jsem si říkal, že jsem vyrobil ještě dvě díla, jako nic, zatím. Já dostávám penalizaci, dvě dokonce. Tady toho vykopnem, ten je k ničemu, ten zklamal. A jak to vypadá, Češi, šli byste do ničeho, do Aliance? Šli byste do Aliance. Můžu si dovolit ještě, jo, můžu si dovolit ještě jeden vztah. Tak jdeme do toho. Jeee. Yeah. Češi jsou asi našimi historickými přáteli, bratia jsou to. Víc se tady podívám. Má 15 tedy. Já se na to teda teď hrabu. Jo, mohl by postavit další manufakturu. Plantáž, jo, postavím plantáž. Obchodní společnost. Dáme obchodní společnost. Zvýšíme zisk. OK. Ano. Jo, tohle. Silnější pochod. Nebo rychlejší. Oni do toho jenom půjde Milán. Španělsko do toho nepůjde, protože... je v mínusu. Nebo má půjčku? To možný? Asi nejspíš ano.